będziemy. Panie Kukajowa! Teďka my jsme sundávali lidi, kteří byli 2 metry nad náma, sundávali jsme jich ze střechy a naproti jsou uvízli další lidi a je tam velký proud. Snažíme se tam nějak dostat, myslet nějakou jinou cestu alternativní, protože tou cestou, kde jsme byli teďkom, tak tam, prostě, tam už je ten proud tak silný, že už tam ani ty čluny neumí projet. No, tak je to určitě katastrofa, jako větší nebo velkých rozměrů. Tady vlastně všichni, co bydlí kolem řeky, co se týče Kateřinek a tak, tak je to vlastně zatopené. Já tu hroznu vnímám, jako my bydlíme na druhém konci Opavy, takže tam je to suchu, ale tady to budou ještě dlouhé následky vlastně toho, jak se s tím lidi musíme jim pomoct a vypořádat se.